Vítame vás aj s Danielom od znova. Naozaj doslova do písmena, pretože s Danielom som robila rozhovor pred pár mesiacmi, ktorý vniesol veľa svetla do sveta trans ľudí, teda respektíve hlavne do Danielovho sveta, ktorý sa narodil ako chlapec, potom prešiel tranzíciou aj s operáciou na ženu a teraz je na ceste, tak povediať, späť. Keďže po rozhovore prišlo veľmi veľa ďalších otázok, dohodli sme sa s Danielom na ďalšom pokračovaní rozhovoru, ktorý bude zameraný hlavne aj na túto oblasť, čo sa týka detí, tranzície detí. A som veľmi rada, Daniel, že si našiel čas. Vítaj. Moc ďakujem za pozvanie. Daniel, od nášho rozhovoru prešlo pár mesiacov. Ja sa len chcem spýtať, oľutoval si svoje rozhodnutie, že si v tej tzv. Detranzícii, alebo aké máš teraz dni? Čo máš nové? Absolutne vôbec. Vlastne tranzice pro mňa byla cesta ke svobode. Mne si trává smysl. Byla to cesta, abych sa jako mohol najít znova. Protože jsem žil strašně dlouho, vlastně 6 let v nějaký masce, kdy jsem žil vlastně za tou maskou a měl jsem pocit, že se můžu za něco schovat. A je to vlastně hrozně těžký, protože najednou jsem v pozici, kdy mám být sám sebou a já jsem nikdy nechtěl být sám sebou. A je to strašně náročný přijímat sám sebe, prostě nějaký věci, jak jsou a prostě z něj nejdou. A je to náročný. Na druhou stranu je to fakt skvělý, protože teď vnímám svoje tělo prostě jinak. Tím, že třeba beru i ten testosteron, tak to tělo se zase vrací, tak tam vlastně kde má být. Takže je to pozitivní rozhodně. To som sa chcela práve spýtať, že či berieš nejaké lieky, vlastne čo to tá detranzícia znamená. Že teda berieš ten testosterón a to je jediná vec a dokedy ho budeš brať? No, detranzice vlastne pro každého môže znamenať trošku nieco iného, pretože spoustu trans ľudí sa môže v jakékoliv časti rozhodnúť, že chtějí jít zpátky na to své biologické pohlaví. Může to být třeba někdo, kdo je třeba půl roku na hormonech, takže ta detranzice prakticky znamená jenom, že vysadí ty hormony a to tělo se zase vrátí zpátky. Pokud už tam proběhne nějaká ta sterilizace, tak už je to náročnější a je tam nutná ta hormonální terapie, ale zase opačná. A což teda v mém případě je ten testosteron. Jelikož moje tělo netvoří žádný testosteron teď momentálně, tak ho musím brať do konca života prakticky. Rozumiem. Ja som bola veľmi rada za ten rozhovor prvý a dostala som veľmi veľa pozitívnej spätnej väzby a chcem aj na úvod tohto rozhovoru povedať, že rozhovory s tebou nemajú byť nejakým hejtom na ľudí, ktorí sú či už inak orientovaní, alebo sa cítia inak, alebo už neviem teda, ako to mám celé toto nazvať, ale skôr majú byť takou nejakou inšpiráciou pre ľudí, ktorí vlastne sú nerozhodní, už idú do toho možno, že radikálneho riešenia a zabúdajú možno na jednu vec, že v tejto oblasti dvakrát meraj a raz reš je veľmi podstatné. A hlavne, ako som povedala na úvod, aj čo sa týka vlastne tranzície detí, pretože to mi potom veľa ľudí vyčítalo, že ty si to tam spomenul, že najmladší pacient tej lekárky, s ktorou si ty konzultoval tú svoju tranzíciu, mal 4 roky. A mňa to zaskočilo, ale zabudla som sa ťa potom na to ďalej opýtať. A to boli aj otázky mnohých divákov, že ako môže takéto niečo podstupovať alebo vôbec riešiť dieťa, ktoré má 4 roky, ktoré v podstate ešte ani nevie o takýchto nejakých, alebo by nemalo vedieť o takýchto nejakých záležitostiach. Takže na to som sa ťa chcela spýtať takto úvodom. Čo si má pred tým človek predstaviť, že štvoročný pacient lekárky v tejto oblasti? No, tranzice detí není zase tak výjimečná, jak sa môže zdáť, s tým, že vlastne v Americe je asi nejznámější jazz, nebo a ten seriál se jmenoval, myslím, I'm Jazz, kdy právě čtyřletý
kluk se rozhodl, že chce být holčička a vlastně doteď žije v té ženské roli. A můžeme už jenom spekulovat o tom, vlastně, jestli je šťastný nebo ne. Komunita jedna na Twitteru říká, že ne, že je to jako vidět, i vlastně se vrací v dílech třeba v tom seriálu, kdy on třeba říká, že se necítí jako holka, ale že se necítí jako holka, ale že chce třeba dělat, jako že chce nosit třeba jako šaty a tyhle ty věci. A ti rodiče mu říkají, ne, ty jsi holka prostě a vlastně ho v tom jako přesvědčujou, kdy on je teď vlastně jako v úzkostech, depresích a hází to, že to tak prostě jako má a vlastně vůbec to nevnímá, že za to může ta tranzice z velké části. A s tím, že teda jsem trošku odbočil, ale u těch dětí to funguje tak, že nejprve probíhá sociální tranzice. Tím je myšlený to, že ten člověk nebo to dítě začne žít v té opačné roli, protože u těch dětí přece jenom nejde moc poznat, jestli je to holčička nebo chlapeček, když jsou takhle malí. A takže třeba holčička začne nosit jakoby nějaký mužský věci, jakoby ty klučičí, jakože třeba modrý věci, kraťasy, jo, nějaký prostě ne holčičkovský. Začne si hrát s hračkama, které jsou určené pro ty kluky. Nebo prostě dělá všechno, co jakoby chce, jednoduše. A odstíhá se vlasy. Prostě začne žít jako ten kluk ve výsledku, nebo ten klučičí, nebo to klučičí dítě. No. A u vlastně těch kluků, co chtějí na holku, je to úplně stejný. Prostě ty rodiče je vlastně dovedou k tomu, že prostě žijou v té opačné roli. Takhle. Nevznikají tam žádný jako nedávají se jim hormony v tomhle věku samozřejmě, protože to ani nejde. A ani žádné operace v tomhle věku neprobíhají. No, ja som si zhodou okolností včera pozrela jeden rozhovor, ktorý robil český moderátor, teraz som zabudla meno, ale relácia sa volá Face to Face. A mal tam hostia Adel Sadovský, sa myslím volá, a tá dáma. Ona žije z veľkej časti teda v Amerike, teda respektíve žije v Amerike, keď si dobre spomínam, tak v Kalifornii. A ona tam práve popisovala od 28. minúty také až strašidelné veci, že vlastne v tej Amerike, v tých niektorých častiach, že to ide naozaj, že vrchom spodom. A tým, že ona má malé dieťa a dala ho teda do súkromnej škôlky a školy, že tam sa ich to až tak netýka. Ale vraj v tých štátnych školách už je to doslova a do písmena až tak, že keď dieťa príde s takýmto nápadom, tak keď ho rodič v tom nepodporí a začne mu klásť otázky, že ako to myslíš naozaj, ale veď skúsme sa o tom porozprávať, že tie deti im dokonca sú odobraté. Že skrátka, že tí rodičia riskujú, čiže musia vlastne všetci túto, ona to aj tam už nazývala, že agendou akoby podporovať, pretože potom vlastne sa im dejú takéto veci a zdá sa jej, že toto smeruje už aj k nám. A aj preto som vlastne chcela tento rozhovor s tebou urobiť, že aby sme tú diskusiu a debatu otvárali, pretože existujú tu 100 000 rodičov, ktorí jednoducho nemajú nič voči gejom, lesbám, skrátka opačne orientovaným ľuďom, ale až oprávnene sa už začínajú obávať o vlastne vývoj svojich vlastných detí. Že nevedia, ako s nimi tie veci komunikovať tak, aby to aj tie deti v podstate pochopili správne celé. No, v Kalifornii vlastně vydali zákon, který říká, že pokud se nějaký člověk nebo dítě, to je vlastně jedno, on začne o sobě prohlašovat, že je vlastně trans, že se cítí v tom opačném pohlaví, tak dokonce lékař nesmí toho člověka vést tou cestou sebepoznání třeba. Jako dojít k tomu, jako proč se tak cítíte, pojďme jako do toho dětství, pojďme se o tom pobavit. To je zakázaný a ten lékař může přijít o licenci, je to prostě zakázaný postup. A přijde mi to jako fakt šílený, protože třeba jako ten rodič, který má třeba to 15-letý dítě, který se rozhodne jít touhle cestou
A vlastně ho s ní nemůže ani probrat, protože je to vlastně zakázané. Protože vlastně tranzice je brána jako to jediné řešení pro člověka, který má pocit, že, to jeho, že se jako necítí dobře v tom pohlaví. Jo, a vlastně se nesmí se vůbec řešit nějaký příčiny. Nehledě na to, že v Americe vznikají kliniky, které se jmenují gender clinics. To jsou kliniky, které vznikají jenom pro transexuální lidi na diagnózu tyhletý psychické poruchy. A je to hrozně zajímavé, protože když si to tak vezmeš, tak to, že já se cítím v jiném pohlaví, neznamená, že to tak je. Já můžu mít jakoukoliv jinou poruchu, ale já se vlastně jako ten člověk, co se tak jako cítí, já se vlastně rozhodnu, že jdu do té gender clinic, do té jako pohlavní kliniky, kde mi to teda potvrdí, protože oni neřeší nic jiného, takže prakticky 99% lidí jako to vlastně teda jako řekne, ale každý řeknou ano, je to tak, protože to nemůžu zpochybnit, protože je to zakázaný a už vlastně najedou na tu tranzici jako takovou, takže vytělesnou tranzici. Což mi přijde fakt jako šílený. A s tím, že těchto klinik se najednou objevily tisíce po Americe. A tohle právě ukazuje na to, že to opravdu je trend, který se rozrůstá obrovským způsobem. A mně to teda přijde šílený. A myslím si, že je to způsobený tím, že Amerika je teď, nebo USA je teď momentálně hodně liberální. To si myslím, že je velký problém, protože přijímají všechny tyhle ty věci bez toho, aby to někdo mohl zpochybnit vlastně. Tam se jako nic nesmí zpochybnit. Žádná minoritní skupina nebo žádný minoritní skupině se nemůže říct, jako, že je to vlastně jako špatně nebo něco takového. A Německo třeba je teď taky velmi liberální a tyhle věci se tam začínají rozrůstat taky. A taky mám pocit, že to přichází i k nám do České republiky, protože mám třeba klientky, který vyučují na základních školách nebo na středních a oni třeba říkají, že děti, kterým je teď zhruba 12 až 15 let, že v těch třídách se jako třeba 3-4 lidi identifikují jako transexuální anebo nebinární, jo, v jedné třídě. Jo, to je prostě šílený. Jo, takže už se nebavíme o tom, že by to byla diagnóza, ale spíš nějakým způsobem ten člověk se v tom takzvaně najde. A to je přesně hrozně nebezpečný u těch dětí, protože čtyřletý nebo i starší děti, nebo když se budeme bavit o 4 až 6 let, tak to jsou děti, které chtějí být astronauti, popeláři a vlastně vůbec neví, co to znamená. Jo? Holčičky chtějí být princezny a kluci už si představují, jako, že si postaví doma raketu a prostě tyhle ty věci. A taky jim to vlastně jako nevěříme. Jo, taky říkáme, jo, jo, no to víš, jo, až budeš velký. No, protože je udržujeme v té nějaký fantazii. A teď vlastně tahle ta fantazie v nich je i s tím pohlavím. A přece jenom, já si myslím, že člověk do poměrně jako pokročilého, toho pubertálního, myslím, pokročilého věku, vlastně ani jako nechápe, co to vlastně znamená být muž nebo žena. Kdy vlastně jenom vnímáme nějaký stereotypy toho pohlaví. Jo, takže za mě já si myslím, že dítě, takhle malý, třeba chlapeček, který řekne, že chce být holčička, tak já si myslím, že to znamená, že chce dělat takový ty stereotypní holčičí věci. Třeba nosit šaty, nebo já nevím, nosit růžovou, nebo hrát si s panenkama. Často, když se rodiče zeptají tohohle dítěte, tak je to úplně jako jednodušší řešení. Jo, kdy mu třeba řeknou, tady máš autíčka. No, ale jeho ségra třeba si hraje s panenkama anebo s kočárkem a on to chce dělat taky. No tak řekne, já chci být taky holčička, protože si s tím vlastně jako chci hrát. No ale třeba kdyby to řekl v Americe, tak už vlastně jako no už je u toho gender odborníka, až vlastně prochází tranzicí. Mňa veľmi prekvapilo v tom rozhovore, ktorý som si včera teda pozrela a s tou Adel Sadovský, že ona hovorila, že napriek tomu, že oni platia pomerne vysokú zdravotnú poistku v tej Amerike, keď som správne pochopila, tak sú traja, manžel, ona a ich dieťa.
a platia mesačne 1500 dolárov, tak spomínala tam, že teraz nedávno jej synovi padla nejaká polička, alebo skrátka niečo mu padlo na hlavu, tak museli ísť k lekárovi, niečo mu tam aj zašívali tomu synovi a prišiel jej účet okolo 900 dolárov, ktorý ešte musela zaplatiť. Hej, aj keď teda majú tú poistku tých 1500 dolárov mesačne a že teraz ju ešte naháňajú za nejakých ďalších 900 dolárov za nejaký nedoplatok. Čiže to konečné vyúčtovanie za takýto malý zásah je 1800 dolárov. A ona teda hovorila, že tieto zákroky, toto, čo tu ty popisuješ, alebo o čom sa teraz rozprávame, sú úplne, že plne hradené z toho amerického verejného zdravotníctva, ktoré vám nezaplatí naozaj nič, že tam, keď človek fakt má aj rakovinu a nemá na to peniaze, tak jednoducho smola, nechajú ho zomrieť. Čiže to ma tak na tom zaujalo, že sú ochotní vlastne toto celé hradiť, pričom tam sa jedná o 15 až 30 tisícové položky za tie operácie. Teda takto nejako to tam ona popisovala, neviem tie presné čísla. A to mi presne podporuje tú myšlienku toho, čo si ty hovoril, že tam vzrastajú tie kliniky a že je to akoby agenda. Že ja to naozaj neviem nejako inak nazvať, bez toho, aby som sa chcela dotknúť ľudí, ktorí jednoducho žijú, sú nešťastní, alebo sa ocitli v nejakom inom tele, alebo presne to, čo ty si prežíval. Len otázka je, že vlastne ako im takéto niečo pomáha a kam to dostáva celú tú ostatnú spoločnosť, keďže ako ty hovoríš, sa nemôže vlastne ani, nie že spochybňovať, ale ty sám si vravel, že teba keby sa boli pýtali, keby boli prípadne kvázi spochybňovali to, čo ty chceš urobiť a kladli by ti tie otázky, že ty by si sa možno zoperovať nenechal, ale že teba vlastne tiež nechali tak nejak hladko si k tomu došiel. Je to tak? Určite. Ja si úplne ako nejsem istý, jestli v USA tohle operace hradí veřejné zdravotníctví. Ona, ja už, vím, ona že... to, o, prepáč, ona to tak hovorila, teraz je to nejaký aktuálny rozhovor, takže ja len vychádzam z toho, že žije v tej krajine a asi tie informácie má. Jasný, jasný. Co vím ja, tak vlastne nejaký zdravotní pojišťovny tohle propláceli. V Kanadě tohle určite proplácí zdravotní pojišťovna, ale v Americe si myslím, že to neproplácí všechny. Na druhou stranu mohlo se to změnit. Co já vlastně vím, tak vlastně Biden podepsal nějaký obrovský, jako fakt to byly obrovský částky na právě podporu těchto jako gender clinic a na obecně vlastně terapii transsexuálních lidí, to znamená na ty tranzice. Takže je možný, že se tohle změnilo. Ty si vyrastal v rodine, kde teda nie úplne si mal tie najlepšie podmienky, ktoré si mohol mať, alebo ako si vlastne človek vie predstaviť. A keď vlastne kvázi zlyháva rodina v niektorých veciach, alebo tá výchova, tak by vlastne mali nastupovať tie inštitúcie, ktoré sú založené naozaj na odborníkoch a na tých odborných hľadiskách. A zlyhávajú inštitúcie a odborníci práve, myslím si, že fakt pod tým tlakom témy LGBT, že sa boja, že keď to budú nejako komunikovať, že budú onalepkovaní už aj tu u nás a budú roznesení po médiách? No, ja si myslím, že takhle jednoduchý to úplne není. Co se týká transsexuálních lidí, je to obrovský biznis. Je to opravdu obrovský biznis, protože tam jsou třeba věci, do kterých ani my nevidíme a upřímně, já kdybych se o to nezajímal, tak do toho taky nevidím. A občas si říkám, že bych do toho rád neviděl, protože občas jako fakt kroutím hlavou, kdy takhle, ony se ty částky samozřejmě můžou mírně lišit. Každopádně operace v České republice jsou hrazené ze veřejného zdravotnictví, nehledě na to, kolik ten člověk platí za to zdravotnictví. Jo. Takže to je vlastně jako další věc, protože člověk s minimálním mzdou, který odvádí minimální zdravotní pojištění, může na tu operaci úplně stejně jako někdo platí velký zdravotní pojištění. S tím, že v Česku se ty operace pohybují
nebo co za to zaplatí pojišťovna, tak je zhruba 100 až 150 tisíc korun. A v Motole se operují, myslím, 4, to asi bude víc, možná 4 až 7 operací týdně, takže si můžeme dopočítat, kolik vlastně ta nemocnice získá peněz, že jo, máme to samozřejmě krát 4, nehledě na to, že lékaři, což je něco, o čem se vlastně vůbec nemluví, a kdyby nebyli investigativní novináři, tak o tom vlastně jako nevíme, tak ti lékaři, kteří se věnují těmhle těm pacientům, tak podle těch informací od toho investigativního novináře, tak vlastně ještě dostávají provizi za to, že vlastně dovedou toho klienta do té nemocnice. Já mám to vlastně jako z několika zdrojů, nehledě na to, samozřejmě není to žádný oficiální zdroj, to bych chtěl říct, zase ať se toho jako někdo vyloženě nechytne. Ale tohle jsou všechno věci, které tam jsou. Za jednu terapii dostane sexuolog zhruba nějakých 900 korun za půl hodiny. Jo, kolik vezme za den klientů? 10. Jo, zase prostě ty peníze jsou opravdu velký. A fakt se to jako točí, nehledě na to, že udělají vlastně celoživotního pacienta, takže vlastně pak tam nastupují zase ty výrobci těch léků nebo distributoři. A opravdu je to velký biznis. Myslím si, že spoustu lékařů se tomu začne věnovat kvůli tomu, že to jsou peníze. Znám operatéry, kteří operují právě transexuální lidi, třeba dělají obličeje nebo různý plastické operace a třeba nesouhlasí dokonce s tou diagnózou, říkají, že nevěří na transexualitu, ale prostě to vydělává peníze, je to stabilní přísun klientů, prostě takhle to je. Mám známí lékaře, který samozřejmě neřeknou to do médií veřejně, to je jasný, protože podle Evropské unie, dokonce podle Evropské unie bychom v České republice měli uznávat změnu pohlaví bez operativních změn. Česká republika to vlastně tomu ještě brání, což já se vůbec nedivím, protože tak liberálně ještě momentálně nejsme a doufám, že jako nebudem, protože to je naprostá katastrofa. Ale rozhodně je to obrovský biznis a myslím si, že právě spoustu lékařů v tomhle tom jede kvůli tomu, že z toho mají velký peníze. Ono je to vlastně poměrně jednoduchý. A myslím si, že třeba ze začátku, když se někdo těma lidem začne věnovat, takže to možná myslí dobře a potom právě zjistí, kolik mu to může vydělat a pak až se to zvrhne. Což ale zase, ne všichni psychiatři nebo psychologové podporují transexualitu jako takovou. Ono se to tak může zdát, protože ten transexuální člověk nebo ten člověk, který ho trápí tyhle ty pocity, tak většinou jde k tomu lékaři, o kterým ví, že se tomuhle věnuje. Takže pak tu diagnózu dostane. Na druhou stranu znám lékaře, který opravdu, jak už jsem říkal, třeba na tuhle diagnózu vůbec jako nevěří. Jo, takže ten člověk tam tu diagnózu prostě nedostane a vlastně dostane diagnózu jako buď právě jako já, tu hraniční poruchu nebo PTSD, jakože posttraumatickou poruchu a další. Ja som sa dočítala ešte teda, lebo robila som si prieskumy, než som išla robiť tento druhý rozhovor s tebou. A narazila som na takú vetu, že transgenderizmus sa dosadzuje zhora, je hnutím vládnúcej elity. A toto tvrdí napríklad aj sociológ z Oxfordu, Michael Biggs. Čo si teda o tom myslíš ty? Že je to naozaj takto, akoby, že zhora dosadzované? Ako tá agenda? To je dost dobrá otázka. Těžko říct. Já jsem na tím upřímně takhle asi jako nepřemýšlel. Já jsem si přemýšlel nad tím, jakoby pro koho je tohleto vlastně jako dobrý. Jo, jako proč vůbec je to jako transexualita, protože můžeme, jo, mohli přijít vlastně s čímkoliv jiným, pro zrovna transexualita. Ale těžko říct. Hej. No ja, lebo ono to potom pokračuje. Ja som sa pozerala aj na nejaké ďalšie výsledky štúdií.
A data a štúdie dokazujú, že zmena pohlavia nič nerieši, ani čo sa týka nejakého následného zdravia a úzkosti. A svedčí o tom napríklad aj jedna štúdia zo Švédska, kde v podstate prišli na to, že ľudia po tranzícii a ľudia, ktorí teda neprešli tou fyzickou tou operáciou, majú približne rovnaký počet týchto depresií alebo teda potreby brať lieky na úzkosť. Dokonca to vychádza tak, že v niektorých prípadoch a tá vzorka bola rovnaká, že mali 1000 ľudí, ktorí neboli operovaní a 1000 ľudí, ktorí boli operovaní, tak tí po operácii boli na tom ešte o nejakých 20-30% horšie v mnohých tých aspektoch. Ale čo sa týka samovrážd alebo pokusov o samovrážd, tak tam je to skoro o 100% viacej ako ľudia, ktorí tou tranzíciou neprešli. Že vlastne častokrát totiž to počúvame, že, pre tých ľudí je to jediná cesta, ako vlastne prežiť šťastný život, ale štúdie, ktoré teda, ktoré vychádzajú, a teda ja som sa chytila tejto zo Švédska zrovna, tak tomu tak nenasvedčujú. S čím sa stretávaš ty? Já s tím naprosto souhlasím a s těma studiama je to strašně náročný, protože jakmile tuto informaci vypustíš do světa, tak zase nějaký ten liberální transaktivista tak tě jako ukamenuje zase jinou studií, která dokazuje opak. Mm-hmm. Ono strašně záleží, kdo tu studii financuje. Tak jako, měli jsme tady léky, které způsobovaly rakovinu, autoimunitní onemocnění, nemyslím teď momentálně na transsexualitu, a procházeli jenom proto, že ta studie byla podplacená. Úplně stejně to funguje s transsexualitou. Jakmile někdo chce najít pozitivní vzorek, tak ho najde. Na druhou stranu je strašně často ten vzorek bývá, on prostě není nestranný. A nebo ty studie jsou hrozně krátkodobý. Já jsem udělal teď rozhovor s Voltem Heyerem, což je vlastně první, řekněme-li, aktivista, který jde proti této transpropagandě, který je snad 45 let po operaci nebo něco takového. Teď je mu 82 let, je to skvělý člověk a má stránky, které právě pomáhají těm detrans lidem, je to sexchangeregret.com. A on mi říkal, že podle studií je to tak, že třeba spoustu transaktivistů říká, že že vlastně nikdo nelituje vlastně tý operace, že je to hrozně raritní, že je to pod 1%. Jo, ono to je pod 1% v prvních 5 letech. Samozřejmě, protože ten člověk je v euforii. Všichni to popisují stejně. Je to prostě euforie. Je to naděje toho, že se něco změnilo. A potom člověk přijde na to, že se nezměnilo vůbec nic, že mu ještě hůř, protože najednou řeší ty problémy spojený s tou tranzicí. A který třeba do té doby vnímal, ale říkal si, že jo, ono je to v pohodě, já to zvládám, ale pak opravdu přijde na to, že třeba i ten nějaký intimní život se mnohem zhorší, nebo ta sociální úroveň se zhorší, všechny tyhle ty věci. A když vlastně budeme zkoumat lidi, kteří jsou třeba 10 let po operaci, 15 let po operaci, tak ten rate je opravdu velký, s tím, že se bavíme klidně i o jako 20% pouze vlastně v tom, v té studii. Mm-hmm. To je opravdu šílený číslo na to, když říkají, že vlastně detrans lidi téměř neexistují. A spoustu právě sexologů nebo psychiatrů říká, přesně jak si zmiňovala, že ta transsexualita je to jediný řešení, ten jediný správný postup a že to těm lidem přesně, že jim to jako zachrání život. A nebo že spáchají sebevraždu. Jenže žádná studie nedokazuje, že pokud ten člověk tím neprojde, že by spáchal sebevraždu. Ono to všechno vychází ze zkušeností s homosexuálníma jedincema, když se na ní dělala konverzní terapie, to znamená, snažili se z nich udělat heterosexuály, tak opravdu oni báchali sebevraždu, protože prostě tak nemohli žít. Samozřejmě prostě já věřím, že sexuální orientace je do určité míry možná pozměnit nebo poupravit, o tom se můžeme bavit prostě, sexualita je hodně já vnímám sexualitu hodně nečernobíle. Myslím si, že
Za mě já si myslím, že se třeba gay může zamilovat do ženy, nebo zase jako naopak, ale je to samozřejmě raritní. Absolutně neříkám, že by měly existovat nějaké kliniky na to, absolutně vůbec. Jenom říkám, že se to může stát. To není tak černobílý. Každopádně oni teda vycházejí z toho, že oni opravdu tím a tím trpěli, protože prostě konverzní terapie na homosexuálních lidech prostě nefungují. A s touhle informací oni pracují i u transexuálních jedinců, protože jim to přijde, že je to úplně vlastně stejný případ. Proto vlastně vykládají, že ten člověk se zabije, ale na to nejsou žádný relevantní data. Absolutně žádný. Přesně jako, jak říkáš, ona ta studie ukazuje přesný opak, kdy ten sebevražedný rate se buď zvýší, nebo zůstane stejný. A nebo některé studie třeba začnou, že oni začnou porovnávat třeba 3000 jedinců a za těch 15 let už porovnávají 35 jedinců. Jo, takové studie prostě jsou, protože ti lidi už najednou třeba nechtějí vypovídat, nebo jdou zpátky, nebo se odstěhujou, nebo zemřou, nebo spáchají se vraždu, prostě cokoliv. Tím pádem už ta data absolutně nejsou relevantní, ale furt to jsou studie, který tyhle ty lidi jako používají s tím, že jako, hele Dané, ty nemáš pravdu, protože já tady mám nějakou studii. A tohle se mi stává strašně často. A stáva sa ti veľmi často, okrem toho teda, že sú ľudia, ktorí ďakujú za to, že ty vôbec ideš von s týmito svojimi hlavne pocitmi. Teraz nebudem rozprávať, že s informáciami, alebo rôzne informácie sa dajú nájsť rôzne kade tade, ale ty si vlastne človek, ktorý si to zažil, zažívaš, takže veľa ľudí si to cení z tohto uhla, ale stretávaš sa, ja som teda videla zo pár takých škaredých komentárov aj po tým našim prvým rozhovorom, že vlastne ľudia ti dávajú taký nejaký že veľký hejt, že si dokonca niekým platený. Jo, je to vtipný práve. Ja už si nepamatuju, kto mi to říkal, ale bolo to strašne nedávno. A říkají mi, hele, jako niekto má pocit, jako že ti za to niekto platí. A je to vlastne jako hrozně vtipný, protože to je úplná hloupost, jo, protože transaktivisti jsou placeni z Evropské unie a čerpají obrovské dotace, aby vlastně tyhle ty věci vykládali do médií. Já tohle všechno dělám zdarma, mě nikdo neplatí, protože kdo by za tohle platil? Vlastně to, co říkám, jde absolutně proti tomuhle výdělku a myslím si, že jako ve výsledku, komu by to hrálo do karet, to, že já říkám, že tranzice nejsou ideální řešení. To je prostě úplná hloupost. Ale chodíme opravdu hodně pozitivních zpráv, buď právě na Instagram, nebo mi píšou hodně do komentářů, nebo tweetu prostě na Twitteru, chodíme hrozně moc mailů, dokonce se snažím se pomáhat třeba i jako rodičům, kterým přijde takový dítě třeba 15 letý, že se nějakým způsobem cítí, protože nějaký trans kamarád to řekl. A tak podobně. Já si právě myslím, že to má hezký výsledky. Takže tak, co se týká toho hejtu, mně je to ve výsledku úplně jedno. Jako mně je to absolutně úplně jedno, protože já tam vnímám tu stranu té pomoci. Já se snažím ten svůj příběh předat dál jenom kvůli tomu, abych zabránil tomu, že ten člověk udělal nějakou chybu, protože nikdo o tom nemluví. A mě, když já jsem šel do tranzice před těmi 6 lety, jo, je to 6 let, tak, přes 6 let, takže jako nikdo o tom nemluvil. Samozřejmě byly nějaké dokumenty právě s tím Voltem, HR-em, ale v České republice nikdo neříkal, že to nemusí být ideální volba, nebo že ta diagnóza prostě není tak jednoduchá, jak se může zdát. Nikdo o tom nemluvil. A já bych o tom příběhu samozřejmě nemusel mluvit s tím, že v České republice je více detrans lidí, jsou to desítky lidí, kteří se teď momentálně ke mně dostávají. Dokonce mi třeba píšou i trans lidi a říkají mi, hele, díky Dané, já o detranzici přemýšlím roky, prostě možná mi dáš tu jako sílu to prostě udělat, protože detranzice je strašně náročná, strašně náročný proces. A hlavně, když už tou tranzicí projdeš, tak to tě prostě zničí, tranzice tě prostě zničí vnitřně, to tě prostě rozseká na kousky, to je strašně
strašně náročný proces, kdy ty přesvědčuješ své okolí, že se tak cítí, rodinu. Teď tě opustí všichni přátelé, můžeš přijít o práci, může tě opustit rodina a najednou zjistí, že to byla chyba a v postu těle těch trans lidí právě zůstane v té roli, protože se bojí, že kdyby řekli, hele, já jsem udělal chybu, takže tihle ti všichni lidi si řeknou, Ježíš Maria, jako co prostě děláš, jo? Jakože ty si to vymýšlíš. Mě jako taky třeba lidi říkali, a co přijde příště, budeš pes? A říkám, ale já neprocházím jako nějakou šílenou další jako změnou. Já jsem jenom, já toho lituju. Jsme se bavili o té špatné diagnoze, té agendě. A teď se jenom snažím zase to jakoby navrátit. A, no, takže tolik hejtů. Já absolutně hejty jako nečtu. A Terinka, moje snoubenka, občas za mnou přijde a říká, hele, četl jsi to, říkám, neříkej mi to, já to nechci vědět, nezajímá mě to, absolutně to nezajímá. Když mi někdo píše něco hnusného na Twitteru, hned ho zablokuju, prostě v té mojí bublině, ve které já žiju, prostě nechci mít hejtry, mě to nezajímá. Ať si o tom myslí každý, co chce, ten můj příběh nějakým způsobem a proběhl, já jsem si něco zažil a teď o tom mluvím, protože někdo s tím nesouhlasí, naprosto tomu rozumím, ale mě už se to jako netýká. Takže já všechno jako blokuju, ignoruju, je mi to jedno, komentáře nečtu, s tím, že když se mnou vyšlo i dnes, nebo Echo 24 a různý jako další články, tak vlastně vyšel se mnou Daily Mail britský, myslím, že je obrovský úspěch, tak je tam hodně pozitivních komentářů, opravdu hodně, ale samozřejmě ty hejty tam jsou hlavně od trans lidí, to je jasný, prostě jakmile někomu řeknete, že hele, možná ta tvoje volba nebyla dobrá, tak jasný, že budou prostě se jako čertit, to je jasný, to já bych dělal taky před pár lety. A je tam opravdu i hodně hezkých komentářů a mě každý mail a každá zpráva strašně potěší, protože mám najednou pocit, že to má smysl, že vlastně to, co dělám, opravdu má nějaký výsledek a že to nejsou jenom prázdní slova, které bych vypouštěl nějaká do médií. Ja som si načítala nejaké veci od toho pána Hajera, ako si ho aj ty spomínal. A on práve hovorí o takých určitých náznakoch alebo možnostiach, kedy sa to dá zvrátiť a že vlastne väčšina z toho sú len nejaké takéže traumy z detstva. On rozpráva teda konkrétne o tom, že on bol bitý aj sexuálne zneužívaný a potom, keď chodil k svojej babičke, tak tam ho nikto nebil, ale zase babička ho obliekala do tých ružových šiat a robila z neho takéto akože také dievčatko, vlastne sa s ním hrala. A jemu sa vlastne v tej hlave to tak nejak zoplo a zapamätalo, že ružová, dievčenské šaty, dievčenský svet rovná sa bezpečie a že vlastne toto bola taká tá hlava a ten iný svet bol, že bol teda zneužívaný a bitý. Takže vlastne niekedy takéto veci, takéto zážitky, takéto traumy, vlastne u neho to bola akoby dvojnásobná trauma, vedú potom k takémuto uvažovaniu, ktoré môže človeku otočiť celý život. Jo, jo, je to přesně tak, jak říkáš. A myslím si, že ten příběh Volta je strašně podobný jako téměř všech trans lidí. Většina trans lidí má nějaký trauma, má velký psychický problémy, mimo vlastně transsexualitu. A nenávidí se z nějakých důvodů, přesně kvůli jako šikany, nějakého zneužívání. A vlastně každý trans člověk něco takového zažil. Prostě každý a právě proto dojde potom k tomu rozhodnutí jít do té tranzice. No a nebo se nechá samozřejmě zvalcovat tím trendem a nikdy se mu nic nestalo. Jsou to prostě dvě roviny. Je to tak. A ty, keď si išiel na tú tranzíciu, teda z chlapca na ženu a tebe vlastne teda urezali pohlavný úd, dobre to hovorím, a tebe tam vlastne stihli urobiť, a teraz prepáč to pomenovanie, ale to neviem inak pomenovať, tú dieru, akože ty máš aj tú kvázi dieru spravenú, áno či nie? Áno, áno. Áno. A to som zase akože
videla v tom jednom rozhovore, že to nikdy vlastne tým ľuďom nehovoria dopredu, že túto dieru je treba potom nejakým spôsobom celý život rozťahovať, že vlastne ako taká dilatácia, keď je dilatačná čiara na moste alebo niekde na ceste, a že stále tam treba teda niečo vsúvať, nejaké predmety, a že toto tým ľuďom vlastne väčšinou vôbec nehovoria. Teba na to niekto upozorňoval, že budeš zoperovaný a čo všetko sú tie kroky ďalej konkrétne? Já jsem měl to štěstí, že, bo štěstí v neštěstí, nevím, jak to jinak popsat, že já jsem měl poměrně dost trans známých nebo kamarádů, takže já jsem tohle všechno věděl dopředu. V České republice to lékaři většinou netají, protože ty informace jsou dohledatelné na internetu, co se týká dilatace. Jo, vlastně tam se zasouvá jakoby takový jako vibrátor, něco takového. Musí být hladký. Ale je to hlavně kvůli tomu, že oni vlastně tu rouru, jak jsi zmínila, tak oni ji udělají tak, že vlastně oni jako řežou jako doslepa, jako prostě naslepo, oni nemají žádný ultrazvuk nebo něco, kdyby to kontrolovali, oni prostě naslepo řežou, prostě tak můžou proříznout jako třeba střevo, to se prostě stává, to podepisuješ papír, že vlastně to, že se probereš, že znamená, že je to úspěšná operace, to nevím, jestli jsme se minule bavili, a myslím si, že jo. A jelikož ty svaly jsou strašně jako silný na to, že umůže, jo, ty svaly jen tak nepovolej, tak je pak je právě důležitý tam zasouvat nějaký to roztahovadlo, aby se ten sval jako, aby se nechtěl vrátit. Aby se nesvrkal. Přesně tak, většinou to stačí dělat tak rok v kuse, potom pokud tenhle ten člověk má nějaký normální sexuální život, nějakou penetraci, tak to není potřeba dělat. Ale já si myslím, že tam jsou jiný problémy spojený s tímhletím, než jako dilatace jako taková. Dilatace může být bolestivá ze začátku, na druhou stranu třeba u mě to tak nebylo. Vlastně u mě tím, že to tam pan doktor poměrně rozmasakroval, tak jsme se bavili, že moja práce trvala jednou tak dlouho, tak já jsem tam vlastně jako dole necítil strašně dlouho jako nic, tam žádný nervy jako nebyly, takže to vlastně teprve všechno se jako vracelo jako do normálu, takže mě to nebolelo, protože tam nebylo, co by mě mělo bolet, když jsem to necítil, ale větší problém tam je třeba ten, že v té jako nový rouře, tak ona je dělána z kůže, je to vlastně kůže prostě z toho penisu, která se dá na ruby a strčí se dovnitř. Je to hrozně vlastně jako jednoduchý jako proces. Takže velikost té roury je plus minus velikost penisu minus zhruba 2-3 cm. Jo? Takže pokud třeba do toho jde, třeba že v těch 4 letech začne tamto dítě vlastně s tou sociální tranzicí, potom ve 12-13 letech začne brát blokátory puberty, který se, teď jsou na to studie, že to způsobuje obrovský problémy, co se týká vývoje třeba pohlavních orgánů, vývoje obecně toho těla, vývoje mozku, ono to dokonce pozastavuje vývoj mozku, takže není to úplně dobrý, včetně nějaký rakoviny, zase prostě není to dobrý. V 15 nebo 14 ten člověk, myslím si, že v 15 dostane hormonální terapii, takže ten pohlavní orgán se nemá kdy vyvinout prostě, takže třeba u toho kluka, který chce být holka, tak u něho to třeba velikostně zůstane na nějakých třeba 6-7 cm. Takže po té operaci má ten člověk vlastně tu rouru ve velikosti 5 až 4-5 cm. Jo, takže je to úplně vlastně k ničemu. Ale ten problém toho, když ta operace je takzvaně úspěšná, to znamená nic nerozpadne, ten člověk se nepočurává a podobně, tak furt se řeší to, že tím, že je ta roura vlastně z kůže a kůže se loupe, přirozeně, kůže se obměňuje, tak i vevnitř se ta kůže obměňuje. Jo, takže se ta kůže vlastně jako loupe. Nehledě na to, že spoustě vlastně trans lidem vevnitř vlastně rostou chlupy. Jo, a to je vlastně taky jako neřešitelný problém, protože tam se nedostaneš laserem, tam to nemůžeš vlastně nějak jako řešit. Další věc je ta, že se tam dostávají třeba bordel, jo? To může být různý vlasy, chlupy, moč se tam třeba dostává, jo? Která tam prostě zůstane, takže, jo? Takže opravdu těch bakterií tam může být hodně. Tohle, abych to neříkal, že by to bylo jenom nechutný, tohle to se dá řešit nějakýma jako
A nějakým jako proplachováním tohle. Dá se to udržovat čistý. Každopádně mám spoustu trans lidí, kteří tohle odmítají dělat, takže si asi umím představit, jako v jakém stavu to je. Vůbec nebavíme o tom, že by to byl nějaký jako pohlavní orgán, nějaký funkční. Prostě je to opravdu jenom plastická operace, která vytvoří nějakou atrapu a s tímhle problémem. Ta roura se dá dělat i ze střeva, každopádně pak to smrdí, taky to není úplně dobrý. A nebo z pobřišnice. Pobřišnice je vlastně taková slizká část, která odděluje ten tuk a schvála vlastně vnitřní orgány v břiše, tak to se dá laparoskopicky oddělit a z toho tu rouru udělat. Nehledě na to, že to dělá jenom jedna, myslím, klinika na světě, která je v Indii. A zase, co bojíme o tom, že je to jenom atrapa, na druhou stranu funguje tam lubrikace, je to trošku lepší, ale v České republice se dělá buď ta technika ze střeva, ale minimálně, to mě lékař třeba rozmluvil, a nebo právě tam ta takzvaná peniální inverze, to znamená, že se dovnitř vlastně strčí ta kůže. No, teda dozvedela som sa aj to, čo ako v živote som okolo takýchto informácií prepáč ani nechodila, lebo zase až do takej hĺbky som si túto problematiku nenaštudovala. A mňa teda prekvapilo, že v tej Amerike, a neviem, či je to len v Amerike, že už vlastne dostávajú alebo majú také zákony, že tieto ženy po tranzícii, teda keď môžem nazvať tie bytosti ženami ako právoplatnými, majú nárok na menštruačné pomôcky a na tampóny. To ma akože veľmi prekvapilo, lebo ako nepredpokladám, že menštruácia je možná. A to práve v tom rozhovore hovorila tá Adele, že oni si kupujú nejaké, ja neviem, zamrazené rajčinové pretlaky, ktoré si vlastne tam vsúvajú. A teraz, keď si mi popísal, že čo to vlastne je, tá diera, tak nechcem tam vidieť tú roztopenú rajčinu, že aby vlastne mali tým, ako sa tam dá taká mierne primrazená táto tekutina, takže sa to začne tam topiť a že si tam tá osoba teda zasunie ten tampón a má ten menštruačný pocit. Neviem, či takéto niečo si počul. No, já jsem zase viděl, že jedna firma začala vyrábět pro trans ženy, které jsou jako před operací nebo po operaci, to je úplně jedno. A to vlastně bylo jakoby dítě, který si jako strčíš jako do zadku a pak ho vlastně jako máš jako porodit. Aby si jako měla pocit toho jako porodu. To mi taky přišlo úplně šílený, říkám, OK. Ale spoustu těch mužů, vlastně, kteří se nechávají předělávat na ženy, opravdu jako chtějí zažívat tyhle ty věci, jako je právě menstruace, porod, kojení, tyhle věci. Jenže furt se bojíme o tom, že ve výsledku je tohle všechno jako fetiš, jo? Protože proč by to někdo chtěl jako dělat? Jako z jakého důvodu? Jo, pro uspokojení jako dobrý, strčit si tam menstruační jako nějaký tampon a jako rajčatový protlak je, mi přijde jako hodně nechutný teda. A co mně už teda přišlo fakt jako zvláštní, je třeba to, že když trans ženy neříkají svým sexuálním partnerům, že jsou teda trans a jdou vlastně teda s tím člověkem jako do postele, tak tam je potřeba použít lubrikant, ale tím, že ty ženy to jako nechtějí vlastně, nebo ty trans ženy to vlastně jako nechtějí říct, takže ty vlastně dovnitř jako stříknou vlastně ten lubrikant, takže vlastně když dojdou vlastně k tomu muži, tak to tam vlastně jako všude jako už je. To mi jako taky přijde taky jako zajímavý. Ale tohle mi teda přijde jako extrémní, no, že by se tam někdo dával prostě protlak. No, tá téma je naozaj, že komplexná. Ja myslím, že už sme toho povedali dosť, aby mali ľudia nad čím rozmýšľať, ale účelom teda tohto rozhovoru bolo naozaj povenovať sa tým deťom. Tomu, že čo vlastne, a k tomu by som chcela možno, že prejsť takto na záver, že keď nás teraz počúva niekto, koho dieťa sa tak povediac hľadá, lebo ja v svojom okolí mám niekoľko takých ľudí. Čo by bola rada Daniela Blacka pre takéhoto rodiča?
Já už jsem to vlastně říkal v minulém videu. Já si myslím, že je strašně důležitý to dítě poslouchat, naslouchat mu. A s tím, že transexualita je hrozně jako jednoduchý řešení. Jo? Je to vlastně, že ten člověk si řekne, jo dobrý, já to dítě vlastně nebudu řešit, vlastně jako trans, tím se vlastně všechno vyřeší, jenže takhle to prostě nefunguje. A každý dítě je nějakým způsobem unikátní, má unikátní nějaké potřeby a je pak potřeba k němu přistupovat individuálně a ta tranzice je opravdu to poslední řešení, který by vůbec to dítě nebo ten rodič měl zvažovat a fakt je strašně důležitý prostě se tomu dítěti věnovat a když má tenhle ten problém, tak fakt s ním probírat, proč se tak cítí a rozebírat jeho problémy, které se možná tomu rodiči zdají třeba banální, ale pro to dítě jsou jako strašně důležitý. Hej, lebo v princípe tá Amerika je pre mnohých ľudí stále takým nejakým, že vzorom. Tak neviem, či skutočne je a chceme, aby bola vzorom v tejto oblasti, tak ako sme to tu dnes popisovali a vychádzali sme naozaj z reálnych vecí a informácií, ktoré sa sem dostavujú od ľudí, ktorí tam žijú, alebo informácií, ktoré máš ty, lebo vlastne túto tému sleduješ už aj so spomínaným pánom, ktorého sme tu teda v mnohom citovali. Daniel, ja ti želám veľa, veľa zdravia, aby si bol šťastný, aby si našiel to šťastie nejak vo vnútri seba, keď to je asi to najpodstatnejšie. Moc ďakujem. Aby sa ti naďalej darilo aj v tvojej práci dámskeho kaderníka, ktorého robíš, ale aj v tomto svojom, dovolím si povedať, poslaní, ktoré si našiel, či už navždy, alebo len na istú dobu, aby si to, čo chceš zo seba vydať, dal tak, aby sa plnil ten tvoj zámer, že chceš tým ľuďom naozaj v dobrom tú osvetu predniesť pred oči tak, aby keď sa budú rozhodovať, sa rozhodovali naozaj na základe informácií komplexných. Ja ti moc ďakujem za tenhle ten rozhovor a za možnosť vlastne zdieľať túto moju skúsenosť. Ďakujem. Potešenie na mojej strane a vravím, a chcela som urobiť tento rozhovor aj a práve preto, že ľudia sa pýtali, mali ešte nejaké teda ďalšie otázky k tomu a chcela som, aby tí diváci a poslucháči, keďže sa tento rozhovor stretol naozaj s dosť obsiahlým publikom, dostali tie odpovede na otázky. Tak ďakujem ešte raz, želám ti krásne leto a všetko dobré. Nech sa ti darí. Ďakujem, tebe taky. A vám, milí naši priatelia, keď ste sa dopozerali, až sem veľmi pekne ďakujem za váš čas, ktorý ste venovali tomuto rozhovoru. Ak sa vám zdajú myšlienky, ktoré v ňom padli, zaujímavé, že by mohli byť pomáhajúce ďalším ľuďom, ja budem nesmierne rada, ak pošlete tento rozhovor ďalej svojim priateľom a známym, či už cez sociálne siete, alebo mailom, alebo akékoľvek formy vy používate. Tiež chcem poďakovať všetkým vám, ktorí podporujete tvorbu podcastu Odznova nielen zdieľaním, ale aj tak, že posielate finančnú podporu, aká je vo vašich možnostiach. Veľmi si to cením, vážim si to. A chcem ešte povedať, že na konci októbra, 28. októbra, budem mať na Slovensku vzácnych hostí z Čiech a zo Slovenska, pretože chystáme prvý festival Odznova v pravdivosti. A mojimi hostiami budú z Čiech profesorka Anna Hogenová, profesor Max Kašparu a zo Slovenska Larry Veleslav Švec a Bea Hlohovská. Verím, že sa budeme mať spolu na čo tešiť. Lístky už sú v predaji a informácie, tak ako aj ostatné informácie, dám pod toto video. A to je pre túto chvíľu odo mňa a aj od Daniela. Všetko, všetko dobré. Majte sa krásne. Ďakujem.